Aduh, ey. O půlnoci pěkně na letišti. Nikdo nikde. Celý letiště. A jenom pro mě. Takže mě někdo neslyšel. Jsem si přál ledvinku, abych furt nemusel sundávat batoh, respektive krosnu a lovit to z ní, všechno, nabíječku, telefon, prachy. Tak jsem teď zalez do nějakého bazaru. Tak jsem ukázal, že chci prostě takhle něco, abych do toho mohl dávat věci a paní se vytosila s tímhle. Ještě jsem musím koupit Nikeovou v České republice, ale tohle je myslím fešnější. Snad to vydrží. Tady bydlíme. Tady v té malé chaloupce. Venkovní kuchyň. Yes. Myslím, že jdu tam. To nekonečný. Zdár. A nic. Je bejvák. Za 10 Eček 50. Takový bejvák a jenom pro mě. Tak jsem si zabral tady v rohu pěkně, při zemi. Yeah. Oh, there's the bench. Nice. There is the bench. Yes. Tak já jsem tady vlez na tuto krásnou cestičku. A slyším, že jede auto, tak se pěkně uklízím tady k pravý straně. Ukazuju také týpkovi jako díky, jako že mě nepřejede a on mi poděkuje za to, že jsem se
že jsem se uhnul vlastně na krajnici a poděkoval jsem mu, tak on mě poděkoval tím, že mě vytroubil a tak jsem se málem podělal, no. Jsou 3 hodiny, jsem slez tady z kopce. Nechce se mi nic, ani vyndat vodu z batohu. Ještě asi 5 kiláků do Dijonu. Nice. Gracias. Gracias. Za 15 Eček. To je ten bargain. To je ten bargain. Tady jdeme, ty vole. Krása. Jsem se zabral tady nahoře. Nevím, jak jsou na tom ostatní. Jumping up and down the floor, my heart is anymore. Jaký bylen? Čekaj. Oj, oj. To jsme měli. Made. Made it. Tak už jen snu věřit chceš,
Když čeká tě poslední most přes minulost, proč nesmím se ptát, je ty nebo už je to tak. Šrečí nohy.